Milí diváci, já bych vám moc ráda představila nesmírně zajímavou a šikovnou ženu, Šárka Pěková. Ahoj, Šárko, buď u nás vítána. Ahoj, ahoj, Eli, moc tě zdravím. Jsi terapeutka, mentorka, koučka a mnoho dalších věcí. Jak já jsem tě poznala osobně, tak jsem nesmírně šikovná. Je vůbec nějaký obor v alternativní medicíně, který ty nezastáváš? Já bych řekla, že asi všechny, ale nechci, aby to vypadalo příliš sebevědomě, ale vlastně pracuju se všema darama, co nám život dal už při narození. V podstatě řešíš u lidí jak výživu, tak stav fyzického těla, děláš akupunkturu, určitě i akupresuru. V podstatě staráš se i o těhotné a rodící maminky? Mm-hmm. Určitě. Moje práce je můj život, já bych to asi řekla takto. A samozřejmě život začíná narozením, ale ještě před tím narozením je vždycky to o partnerství. Takže samozřejmě pracuji i s partnery, kteří chtějí otěhotnět nebo chtějí mít miminko, a to já považuji za velice důležitý. Ti, co vědomě se rozhodnou mít to děťátko, aby už na sobě začali s tím předstihem třeba toho roku pracovat. A pak samozřejmě provádím i ženy během těhotenství, což je úžasný, protože ta péče v tom těhotenství právě ba naopak by měla být velmi laskavá, rozmazlující a velmi vědomá, protože to jsou ty nejdůležitější začátky toho nového života, toho miminka. V tom napojení, aby ta maminka prozřela do už té esence, já tomu říkám esence, té energie toho svého miminka, který má v bříšku, a už s ním navazovala ten kontakt, už ho ovlivňovala, dá-li se to takhle říct, svojí energií, svými myšlenkami, protože myšlenky nejsou potřeba jenom říkat, ale myšlenky mohou být uvnitř nás, aniž bychom je řekli. A toto všechno, to nastavení je u té maminky velmi důležitý. A poté ji tedy provázím až do úplného porodu, což je uchvatný. A poslední dva roky, kdy tedy tady máme ten covid, tak jsem byla oslovená právě i svými klientkami, zda bych u nich nebyla při porodu, protože tatínci nemohli. A tak se stalo, že jsem začala i maminky vlastně rodit po telefonu. Samozřejmě v nemocnicích, aby diváci se nelekli toho, že chodím domů je rodit, to určitě ne, ale být tam při tom porodu, protože vím, co se s tím miminkem v té dané fázi děje. Takže i to byla pro mě velká a je velká radost a pomoc pro ty maminky v této době, protože to nebyla lehká doba, kdy tam nemohli ani tatínci. Bohužel po mnoho letech, jako kdyby bylo deja vu a opakovalo se to, když si dávno ano. za nás nemohli ano. tatínci k porodu. Přesně tak. Takže pak se to uvolnilo, tatínci naopak byli zvyklí k porodům chodit a najednou ta doba, teďka ty dva roky, to zamezila a ty maminky by přišly o velkou podporu. Takže na žádost tedy mých klientek jsem na to kývla a ono to začalo fungovat, takže i tak. No a samozřejmě potom s maminkama pracuji i dál, po narození, po porodech, když se porod trošičku třeba nezdaří podle jejich představ, tak se na to podíváme, aby si to vyléčila ta maminka v tom svém duchu, v tom svém nastavení, aby mohla jít dál bez jakýchkoliv jakoby újmy na zdraví a na duši. A takže asi tak. No. Čili, jestli jsem správně pochopila, tak toho člověka cítíš i na dálku a vnímáš a vidíš i na dálku. Ano, a vlastně ty energie s těmi lidmi já nepotřebuji je mít offline. Samozřejmě je to velký know-how, když s tím člověkem pracuji při terapiích osobně, protože se nachází v mém poli, mého života, v mý esenci, v mým zdroji. Takže tam já dokážu cítit daleko víc, nebo cítím prakticky jeho tlukot srdce.
srdce, dá-li se to také říct. Ale jinak toho člověka cítím i na dálku velmi dobře, jeho fyzické tělo, jeho duši, minulé věci a vhled trošku do budoucnosti. Čili ty pomáháš člověku nějakým způsobem si zvědomit svoji přítomnost, ale pomáháš mu i z minulostí, třeba jdete do hluboké minulosti, i z budoucnosti, jestli tomu správně rozumím. Ano, ano, určitě. Při terapiích já to považuji za zase velký know-how, se podívat do minulosti, ale nejsem ten terapeut, který by příliš chtěl lidi vracet. O tom to není. My máme přijímat a naučit se v přítomnosti být, žít a vnímat a spíš dívat se dopředu, dělat si ty vize a dívat se dopředu do toho našeho života, na tu naší cestu. Ale někdy je to nezbytný, když narazíme na nějaký fyzický problém, v uvozovkách nemoc, protože já nerada používám slovo nemoc, tak je potřeba se podívat na tu příčinu, protože já považuji za příčinu velmi důležitou při najití v našem životě. Když se příčina dobře pochopí, přepíše, odstraní, tak je to trvalý stav, kdy už se nám to nikdy nevrátí. Ale pokud lidé nemají ty příčiny zpracované nebo neví, odkud je ta příčina jejich neustálých opakujících se bolestí, problémů, psychických propadů, tak je to špatně a vlastně to nikam nevede a dostávají se do bludného kruhu. Takže v tom případě já se podívám, nasměruju je do té minulosti, oni se sami na to podívají, uchopí to, sami si to vyléčí, já je neléčím, já je vedu. Já je vedu jenom jejich cestou, jejich života. A oni, když to pochopí, tak musím říct, že ten fofr toho vyléčení je opravdu rychlej. Je to fičák někdy. Zopak tam za to. Ty se díváš na nemoce tak ne klasickým způsobem, viď? Mm-hmm. Určitě. Jak ty vnímáš nemoc? Dejme tomu, když to přijde s rakovinou nebo s nějakou těžkou chorobou, Alzheimer nebo tak. Mm-hmm. Já nemoce vnímám tak, že je to odraz naší mysli. A vlastně naše mysl se nám utváří vědomá mysl až po 7 letech, protože my víme, že sem přicházíme s darama, s nějakou esencí. My tomu říkáme podle tradiční čínské medicíny esence, zrození, to je energie. A samozřejmě tam je nějaká genetika, jak říká Bruce Lipton, já ho mám velice ráda, že pouze 1% je naše genetika, takže 1% nemocí máme genetických a tamto všechno se utváří právě následkem prostředí, v kterým jsme byli nošeni, což je prenatál, proto ho beru za velmi důležitý. Potom je to prostředí, v kterém děťátko, když se narodí, vlastně vyrůstá. A další prostředí, což je školka, škola, instituce a tak dále. Takže tam se nám potom postupně vytváří v uvozovkách ty nemoci. A vždycky základ je v psychosomatice, ve vegetativním nervovém systému, ale i posléze je potřeba si uvědomit, že jsme dostali naše fyzické tělo. A to nějakým způsobem vlastně musíme vyživovat. A to je další odvětví, který nesmírně miluju, protože my, když se nacítíme na svoje fyzické tělo a dáme mu tu správnou výživu, ta, která nám bude zastřešovat to úplné zdraví, a fakt se nebojím říct úplné zdraví, no tak máme vyhráno. Takže a když přijde nějaká nemoc a je to v krátkosti nemoc typu nachlazení nebo nemoc typu chřipka, takový ty akutní, tak víme, že mnohdy jsme se málo oblékli nebo že to je chvilkový třeba pokles naší imunity, takže už nám to může vlastně napovědět, kudy nebo kam já se teďka mám orientovat. A pokud to jsou hlubší nemoci, tak zase je potřeba se podívat do
své minulosti, mého života, jestli třeba 10 let nežiju v nefunkčním vztahu nebo 15 let nechodím do práce, která mě ničí, jak teda na fyzický a psychický úrovni, a od toho se mi vlastně ty nemoci odvíjejí. Takže zase pochopit, najít příčinu, vyléčit, přepsat vzorce v podvědomí, nastavit se úplně na jinou cestu, na novou cestu, a opravdu mohu říct, že nikdy není pozdě, a i v 50, v 60 letech lidé nechápou, že se zbavili dlouhodobých chronických onemocnění typu astma třeba, nebo záněty opakované, střev a tak dále, zahlenění, co třeba trápí hodně lidí v dnešní době. Máš teda blízko k čínské medicíně? Ano. A tradiční čínská medicína je filozofie, kterou žiju a naprosto ji zbožňuju, protože v sobě skrývá nepřeberné množství možností, jak se léčit, kudy se léčit. Dietetikou, fytoterapií, což jsou bylinky, strava samozřejmě, akupunktura, akupresura, qigong, cvičení, což je taky jedno z nejúžasnějších energetických cvičení na znovu obnovení vlastně energetického toku těla. Takže to je jedna z věcí. Pak samozřejmě shiatsu, kdysi dávno jsem hodně používala. Já techniky, které za těch mnoho let jsem nazbírala, tak používám velmi individuálně na každého člověka, ale jinak, protože každý potřebuje něco jiného. Takže to spíš jakoby propojuju a řekla bych, že čím víc a díl jsem pracovně v této sféře, tak se orientuji už pouze na tu hlavu, na ten nervový systém, protože tam, když ti lidé pochopí, přepíšou, tak už oni se učí léčit ty těla sami. Samozřejmě dostávají nějaké techniky, jak doma si pomoci, a oni se učí být sami sobě lékařem a doktorem. Jak se díváš na strachy? Mnoho lidí má x strachu. A jak jim pomáháš s různými formami strachu? Tak strachy jsou v dnešní době z 99% u všech lidí jakoby na prvním místě. A já bych velice ráda jim s tím pomohla, a proto tedy ten kurz jsem natočila, aby si uvědomili, že máme dva druhy strachu. Jeden je naprosto přirozený, s kterým se rodíme. A my ho musíme přijmout, což je ten strach o to přežití. Nemám jídlo, nemám střechu nad hlavou a tak dále. To jsou ty přirozené strachy, které prostě jsou nezbytné, abychom je měli. Ale potom jsou strachy, které si vytváříme. A které si vytváříme na základě buď tedy nějakých domněnek, nebo nějakých zážitků, i třeba z minulosti, co jsme prožili. Ale ten zážitek právě z mého úhlu pohledu je potřeba zpracovat, protože když se ten prožitek zpracuje dobře, tak zpracuje i ten strach, že se mi nemusí opakovat do teď současného přítomného života. Pak máme strachy z kolektivního vlastně vědění, což jsou televize, média. Mnohdy si to lidé neuvědomují, ale když dostávají u mě otázky, z čeho máte teď strach, teď, když tady se mnou sedíte, tak mi řeknou, no z ničeho. A tak co vás teda, no já se bojím, oni říkali, že něco nastane, ale to něco není reálný, není v přítomným životě našem. Takže vlastně ty strachy jsou neopodstatněný, protože neexistují. Je to iluze. Takže lidé mají mnohdy strach z něčeho, co ještě vůbec nenastalo, co je pouhá iluze, na základě toho, že jim někdo řekl jejich zkušenost, anebo že na ně promluvají média a podvědomně jim ty strachy souvají. A jak já říkám, že na nás, na každém záleží, kam necháme svým věděním, svým prozřením ty strachy prostoupit. Jestliže je to člověk vědomý, tak
si umí toto srovnat, umí nacítit, pracuje s tím a nenechá se vnějšími strachy ovlivnit. Určitě jsi měla hodně práce ty poslední dva roky právě na tohoto téma, že? Mm-hmm. Určitě. Ty obavy mezi lidma byly samozřejmě o to fyzické tělo, což je o tu nemoc. Ani nebudu o ní mluvit, která tady panuje už dva roky. Takže to byla jedna věc, která byla velmi silně obsazená u těch lidí. Ale já, když o tom promluvím ze svého úhlu pohledu, a to s velkým respektem k tomu, co tady máme dva roky, tak pro mě je to něco, že o tom vím, ale já to ve svém životě nastavené nemám, že by to proniklo do mého života. Ale s respektem to přijímám, že to tady je, že tady žiju na zemi, kde se to vyskytuje, ale já to ve svém proudu života nemám. A toto jsem se snažila a snažím s lidmi řešit. Snažím se o to, aby pochopili, jaký oni si vytvoří mindset života, jakou filozofii oni si vytvoří, jakou půjdou, čemu budou věřit, tak takový život budou žít. A ať dávají pozornost tam, co jim dělá dobře, ať dávají pozornost tam, kde cítí, že jim to pomáhá, že jim to hladí duši, tak tam vždycky najdou odpovědi na svoje otázky. Přesně tak. Já jenom můžu říct vždycky amen. Amen. Co je teďkom tak druhý nejsilnější téma mezi lidmi? Mm-hmm. Potom teda mluvili jsme o strachu. Mm-hmm. Co teď nejvíc lidi řeší? Nebo s čím za tebou lidé nejvíc chodí? Tak já bych řekla teda, co je největší, což je partnerství. Což je partnerství. To je asi věčné téma. To je věčné téma, přesně tak. A to partnerství a rodičovství, já to trošku připojím i to rodičovství, že to patří k sobě, je opravdu velké téma a velmi silné, protože tím, jak jsme byli uzavřeni na ty dva roky doma, tak se vlastně začaly odkrývat pravý charakteristiky nastavení těch lidí, jak na duchovní, duševní, tak i fyzický úrovni. A vlastně, když my jsme zastavení, tak si saháme na zdroj svýho já, na sami sebe, na to bytí, na to moje bytí. A mnohdy lidé byli z toho v šoku, co s tím mají dělat, protože tím, jak nás ta doba hekticky vedla a už to bylo neúnosné, než se to všechno stalo, tak toto bylo zastavení a oni vlastně začali zjišťovat, kdo jsou, jaký mají potřeby, co chtějí a co nechtějí. A proto se začalo řešit i to partnerství v tom slova smyslu, že si začali uvědomovat svoje potřeby a svoje priority. A ne každý tam měl tu prioritu toho druhého partnera. Mnohdy si začali uvědomovat, že žijou životy toho druhého, že jejich nastavení je úplně jiné, že touží po jiných věcech. A já to vnímám, že to je velmi krásné. Já vím, že spousty lidí mi vždycky říká, vy ve všem vidíte to krásno, teď to je hrozný, já teď prožívám trauma v partnerství a nebo prostě rozchod, a nebo budu sám a přišel jsem o všechno. A já vždycky říkám, nemůžete přijít o lásku sami k sobě a o sám o sebe, nikdy nemůžete přijít. To, co máme nad rámec našeho těla, naší duše, tak to jsou velký bonusy. Takže ať to jsou vztahy, děti, přátelé, tak to je velký bonus. S velkou pokorou děkovat tomu, že je máme, ale když bychom si představili, že bychom zůstali sami se sebou na pustém ostrově, naučit se být šťastní sami se sebou. A to si myslím, že byla ta hlavní myšlenka toho, proč se nám to událo teďka během těch dvou let.
abychom přišli na tu podstatu sami sebe. Co ty máš ráda, co já mám rád, a můžeme dál spolu fungovat, nemůžeme, naše cesty se rozejdou, nebo naopak se zase my vzájemně propojíme, protože i partnerství se tvoří, i rodičovství se tvoří. Mnoho lidí si myslí, že to roste na stromech, ale neroste. Takže dvě krásné duše, když se spojí, tak se potřebují taky nějakým způsobem naučit spolu vycházet a komunikovat a žít a jít tou společnou cestou, těma svýma společnýma krokama. Takže to partnerství bych vnímala za velmi, velmi důležité a je to taková druhá věc, kterou hodně lidi probírají a která je zajímá. Já jsem byla překvapená, že během těch dvou let mnoho lidí zjistilo, že nedokáží být sami. A čím díl byli sami, tak tím víc strádali a trpěli. A určitě i s tím tématem za tebou chodili, že vlastně nezvládají samotu a co mají dělat právě s tím pocitem toho opuštění, že cítí být opuštění. Je to právě přesně ta myšlenka, nebo to, o čem jsem před chvilkou mluvila, že vlastně, když jsme zastaveni, když jsme doma sami, tak my začínáme teprve být sami se sebou. Ano. Protože my, když jsme v práci, jsme v rodinách, kde nám tam ráno po probuzení běhají děti, když jedeme na dovolený, kdekoliv jsme, tak jsou lidé. A my nemůžeme být v uvozovkách úplně sami se sebou. A tento stav, o čem jste teďka hovořila, že vlastně se stal během těch dvou let, že lidé začali být sami se sebou trošku násilně, protože jsme byli uzavření, se z toho začali hroutit. Ano. To zastavení najednou bylo to, že já to připodobním, nebo já bych to řekla asi takhle. Yin Yang je všem známý. Yin je žena, Yang je muž. A teďka my jsme žili příliš v tom Yangu. V té rychlosti, v tom mužském principu, a v takové dominantnosti, roztěkanosti. A ten Yin je ta žena. A já považuji, že žena, já za slovem žena vidím moudro, čistotu, zrod, zemi, výživu. A my bohužel jsme o ten Yin, o ten ženský princip jsme už tak přicházeli, že musela přijít tato doba, aby jsme z toho, z té rychlosti, z toho Yangu se všichni dostali do toho Yinu, protože my potřebujeme se odléčit a vyléčit. My potřebujeme doplnit tu jinovou esenci. Takže z rychlosti jít do toho nic. Do toho bytí. Já to nic rovná se bytí. Do bytí, kdo já jsem. A to je to, kam já přivádím lidi právě třeba typologiema nebo rozborama osobnosti podle čínské astrologie, která je podle pěti elementů. A tam se nachází všechny charaktery lidí, nás všech, protože každý máme svoji hvězdu. A oni, pokud ty lidé přijmou tu svoji hvězdu se vším všudy, se s tím charakterem, s orgánama, s nastavením, tak vlastně pochopí, kdo jsou. A jednak jim to teda slouží pro ně samotné, protože ví, jak mají fungovat dál v tom životě, ale pak já to velice často používám právě při párových terapiích, když teda muž s ženou se milují, ale nějak jim to nejde se propojit, tak aby pochopili, kdo oni jsou, jak se ovlivňují, jak se vyživují, vlastně nachází ten jazyk té komunikace v tom partnerství a pak to velice ráda používám při rodinných terapiích, kdy rodiče mají dvě, tři děti a řeknou s dvouma dětma, vycházíme báječně a to jedno děťátko jak kdyby nebylo naše.
a nemůžou vlastně k němu najít tu cestu. A tato typologie, tyto rozbory jsou pro mě úplně wow, to nejvíc, co lidem mohou vlastně nabídnout, protože to je jejich zase zrození. A jenom když přijmou charakter toho svého děťátka, přijmou tu jeho hvězdu, přijmou ty jeho silné stránky, přijmou ho vlastně úplně z toho jádra toho života, tak mají vyhráno a ta cesta se jim vytvoří naprosto sama a vůbec je to nebude stát žádný stres, žádný tlaky, protože mnohdy se tlačí do nějaký výchovy a lámání vlastně té osobnosti. Tam já vidím velký problém u rodičů, že mnohdy lámou osobnosti dětí a proto my potom v dospělosti vidíme spousty, já to nerada říkám, ale řeknu pokřivených charakterů, jestli se to dá takhle říct. To rozhodně. Čili pomáháš lidem najít sami sebe. Ano. Jak jsi říkala, my jsme žili takový ten extravertní život a teď nás ta doba donutila jít do sebe. Na chvilku žít ten introvertní život. Najít sama sebe, sám sebe. Taková cesta k sobě, viď? Ano, ano. Cesta k sobě zdarma. Života, přesně. Ano, ano. Jaké téma ty nejčastěji zpracováš, nebo teď jinak. Jaké téma ty máš nejraději? Co nejraději předáváš dál lidem? A co tě nejvíc baví v tom všem, co to je tak. To je tak zásadní otázka, na kterou nikdy neumím jednoznačně odpovědět. Protože mě asi Eli baví úplně všechno. Mě baví pracovat s maminkama v době těhotenství, protože možnost cítit pod svýma rukama nový život je pro mě něco nepřenesitelného teďka třeba pro divákům. Mám ráda pracovat s dětmi, malými, 4, 5 let, 10, ale taky i 18, i třeba 22letými dětmi, vysokoškoláky, kteří se otvírají novému životu a tam jim dá tu obrovskou podporu, protože ji třeba neměli a oni nalézají najednou sami sebe. Nebo když jim pomáháš v době puberty, kdy vlastně jakoby oni mají ten pocit toho velkého yangu, protože puberta je o yangu, takže takového toho vzepření se celé společnosti, rodině. A teďka vlastně já s nima nacházím tu úžasnou řeč a vlastně jim říkám, OK, je to v pořádku, teď si to můžeš dovolit. A tak i to je taky pro mě nesmírně zajímavá práce a mám ráda práci s lidma, s dětma v pubertě nebo i těma vysokoškolákama, středoškolákama. A pak mě samozřejmě baví pracovat s rodinama, takže rodinný konstelace, to je pro mě number one, protože rodina je pro mě základ. Máma, táta jsou dva pilíře, proto partnerství, když vidíš mnohdy partnery, kteří to chtějí zabalit a po terapii partnerský odcházejí a dobře, třeba to může být až po druhé, po třetí návštěvě, ale odcházejí ruka v ruce, anebo vidíš, jak skrze oči si předávají lásku a že jsou znova na stejné cestě, tak je to něco krásného, co zase neumím přenést. To mě baví. A pak když vidíš rodiny a pracuji s rodinami, kde ta rodina roste. Ta rodina roste a oni se o sebe starají jak o malou květinu a vidíš, jak ta květina roste, jak ona dozrává ty děti, jak oni si je umí vést, protože my mnohdy jenom málo zasáhneme v té rodině, kdy oni chápou, naladí se na sebe a cítí tam to zázemí, tu jistotu, tak to je překrásná práce, protože ta rodina je, si myslím, že každý touží, je takový ten základ. Já vím, že toto je slovo, které jsme slýchávali mnoho let. Rodina je základ, ale ono na tom něco bude.
ale ten základ se tvoří v případě, když jednotlivci našli svůj základ, a to je ty, já, každý sám musíme najít základ a mít ho čistý, zdravý, a pak můžeme tvořit partnerství, který bude čistý, zdravý, a pak můžeme utvořit tu zdravou rodinu, protože z nás vlastně my dáváme život svým dětem, takže to mě nesmírně naplňuje. A v neposlední řadě jsem začala i pracovat, teda s muži pracuji taky, samozřejmě jak s ženami, s muži tu práci obzvlášť mám ráda, protože k tomu nemají tak blízko, k těmto věcem, tak jako my ženy, ale muži jsou velmi, velmi pečliví. Já bych řekla, že oni daleko víc naslouchají. Oni, sice jim trvá ta cesta trošku delší dobu k těmto věcem, a nevím, jestli mohu říct, ať to je ezoterika, duchovno nebo vědomý život. Já bych řekla, že jenom takový to probuzení, to otevření, že muži to v sobě mají, akorát mnohdy neví, že si to mohou dovolit. Protože zase byli nastaveni výchovou, takže oni nesmí dát najevo emoce, oni nesmí se projevit, že by měli zájem o takové věci, o kterých si třeba teďka povídáme, ale a jsou samozřejmě víc usazený v té hmotě, takže jim málo kdy ze začátku dává smysl to, o čem hovořím, nebo to, když přijdou. Ale jak už se na sebe naladíme, tak já zase vím, s jakým jazykem s nima můžu mluvit, a oni, když se přesvědčí na svoji vlastní kůži té spojitosti toho života anebo vyléčení nějaké nemoci nebo nějakého psychického stavu, tak smeknou klobouk a řeknou OK, beru zpět to, co jsem si myslel, aba naopak, sice tomu nerozumím, jak to může fungovat mezi nebem a zemí, ale musím říct, že to má velký efekt a že mi to pomohlo, a vlastně už nastoupí na tu vlnu toho vědomého člověka a už chtějí víc a víc, protože vidí, že jim to přináší krásné pocity, zdraví, lásku, spokojený partnerství. Šáry, ty v podstatě asi neděláš rozdíl, když pracuješ se ženou a s muži. A myslím si, že za ty poslední dva roky si pracovala s muži určitě na tématu vlastně jeho osobní a pracovní život, protože spousta mužů, co jsem teda i takhle jako postřehla, si stěžovala, že vlastně celou dobu nějak žili, a teď, jak je ten covid zastavil, tak byli mnohem víc doma, nebo pracovali přímo z domova, a že najednou zjistili, že vůbec nevědí, co se doma děje, jakže jeho manželka, jeho děti, jak jsou neustále pryč a doma stráví možná 3-4 hodiny každý den, nikdy ani to ne, že se vrátí domů z práce a tak, tak najednou zjistili, že vůbec si vlastně s rodinou nerozumí, že jsou úplně vlastně díky té práci úplně vykořeněný, že nemohli navázat spojení na to, na ten stereotyp, na který byli zvyklí, jakože teda se vrátí domů, byla nějaká večeře, a děti třeba už spaly, nebo ještě nespaly, ale že to bylo všechno takový takzvaně krátký, rychlý, a najednou zjistili, že jsou stále s nimi a že se s nimi vůbec nerozumí, že ani nevědí, jak se k tomu postavit. Určitě si takovýhle situace řešila, viď? Mm-hmm. Řešila jsem je velmi často, a bylo to právě z toho důvodu, že mnoho mužů převzalo nějaký archetyp rodiny, což je vydělat peníze, mít ženu a děti. A to bylo to, jak jsi zmiňovala před chvilkou, přijdu domů, dostanu večeři, najíst, a tím to jakoby končí. A takhle by měla nějak vypadat ta rodina. A teďka vlastně v období těch dvou let, kdy ty muži byli taky zastavení a všechno jelo na ten home office, a tak vlastně zjišťovali teprve ten pravej chod té rodiny. Od toho vstávání, přes ten den, přes ty děti, přes tu ženu, ten jejich proces toho každodenního života. A oni si vlastně začali uvědomovat, a tak to je a vždycky bylo, že skrze druhé my si uvědomujeme sami sebe. Takže oni, ti muži, vlastně skrze ty svoje rodiny, ty děti, ty partnerky, si začali uvědomovat sami sebe. A zase bylo víc skupin mužů,
a víc druhů. Někteří si začali uvědomovat vlastně, jak ten čas rychle letí a že viděli děťátko pomalu v kolíbce a najednou už ho mají v první třídě a že tady nějak promeškali nějaký ten čas a prostor s nima být, že je vnímali, že je zabezpečí materiálně, ale že tam chybí ta část toho žití, ano. toho té přítomnosti, těch emocí, té radosti, i když jeli na dovolenou, ale neustále byli odpojeni hlavou, protože ano. muži jsou velmi často v hlavě, takže tam oni vlastně si víc sahli na ty emoce, ti muži. Jo? A na to uvědomění, aha, mě tady vlastně ta rodina protýká mezi prsty a já vlastně nenacházím tu opravdovou radost nebo ten opravdový smysl té rodiny. Jo? Mnoho mužů to takhle mělo. A pak byly třeba zase skupiny mužů, kteří pochopili, že jsou s ženou pouze kvůli dětem. Že vlastně jejich únik do práce byl z toho důvodu, že už mnoho let ví, že to není ta pravá žena pro něj. A to je taky špatně. Takže tam vlastně zase jedeme podle starých principů, které už tady dávno nemají být. Už to jsou přežitky. A to, co bývávalo, zůstaňte a tvořte rodinu jenom kvůli dětem. A je to špatně, protože když něco děláme kvůli dětem, tak zase my jsme odraz, my jsme zrcadlo. A my jim ukazujeme vztahy těm dětem, my jim ukazujeme projevy lásky, my jim ukazujeme, jaký ten život je krásný, ale taky, jak i se může v tom životě zatáhnout a jak si mají v krizových situacích pomoct. A když ty děti vlastně to nevidí, tu opravdovost, protože chci říct velmi důležitou věc. Spoustu rodičů si myslí, že děti z toho nemají rozum. Že děti nevnímají to, že se rodiče nemilují. To, že děti nevnímají to, že může mít tatínek někde nějaký jiný poměr, ale bohužel ty děti mi pak sedí u mě na terapiích a oni to ví mnohdy déle, než si rodiče myslí. A to je to ono. Takže my jsme dospěláci někdy v naivitě, že si myslíme, že ty děti, že pro ně hrajeme nějakou roli úplné a krásné rodiny, ale ono to tak není. Ty děti ví tu podstatu toho, že maminka s tatínkem, že tam ta láska neproudí, protože oni zachycují tu vibraci, ty emoce od těch rodičů. Takže to si myslím, že bylo taky velmi důležitý téma a že hodně lidí to začalo řešit. Že si fakt uvědomilo, že spolu tu cestu prostě nemají, že byť tady dali život dětem, ale že ten další vlastně postup v jejich životě nebo další směr je každý jiný a že se musí rozdělit. Ale že neztrácí ty děti rodiče, to bych chtěla říct, děti nikdy nestrácí ty rodiče. Záleží na každém rodiči, jakou vazbu si s těmi dětmi udělá. A je jedno, zda tatínek bude šťastný s jinou maminkou, anebo maminka s jiným mužem. Ba naopak, ty děti uvidí toho rodiče šťastného. A to si myslím, že každý dítě chce vidět své rodiče šťastné, milující, naplňující a to je dělá šťastnými. Oni neřeší, jestli to je biologický tatínek nebo není. To řešíme my, dospěláci. Ještě k těm mužům, tím, že třeba hodně pracovali z domova, tak si uvědomili spoustu skutečností v jejich firmě. Buď kterou vedou, řídí, anebo jsou součástí zaměstnanec. I tam si určitě měla spoustu práce, viď? Určitě. Toto téma taky miluju a z jednoho prostého důvodu, protože jsme mnoho let měli taky firmy s mužem a já jsem s prvním mužem a já jsem vždycky pro mě ta nejdůležitější věc byla ta navázat vztah já jakožto majitel a zaměstnanec. Moji zaměstnanci vždycky byli moje děti a to bych si nesmírně přála a vidím tam velké mezery
u opravdu velkých biznismenů, mužů, tu návaznost toho přátelství se svými zaměstnanci. Myslím to i tak, aby si uvědomili, že doma jsou oni těmi hlavními pilíři, kteří vyživí tu rodinu, takže zabezpečí, kteří tam dávají emoce, dávají tam podporu, samozřejmě ten růst. A toto samé je i ten biznis a ta práce. A mnohdy časově je to náročnější třeba než v té rodině, protože mnoho mužů právě za dobu 2 let se uvědomilo, že v práci trávilo daleko víc času než doma. A je to naprosto v pořádku, jestli to má někdo takhle nastavené a ví, že celoživotně prostě jeho podnikání a biznis je o tom, naplňuje ho to s ženou a s rodinou, to má doma vyřešené, tak je to v pořádku. Ale aby si i uvědomil, že jeho biznis je jeho druhá rodina. A je potřeba zase, on jakožto majitel firmy je ta máma, táta dohromady. A to, co dávám těm dětem, tak je potřeba dát svým zaměstnancům. Takže nejenom dobré finanční ohodnocení, výplaty, ale i tu komunikaci. I tu energii prostřednictvím duchovního nebo vědomého vedení nebo otevření. Propojenosti. Mm-hmm. Tak, mm-hmm. Propojenosti. Mm-hmm. Jo, aby si uvědomil, že vlastně ti zaměstnanci mají taky rodiny a mají taky svoje životy a aby ten majitel dokázal i svým způsobem, ano, na bedra si to bere, pomoci těm svým zaměstnancům, nejenom ve formě, že ty pro mě něco vyrobíš nebo uděláš práci, já ti za to zaplatím, ale to něco, ten bonus navíc. A to je to mu naslouchat, zda má nějaké problémy. A i se nestydím říct, je trošku vést. Má představa je, že ten majitel má být vždycky vědomější, moudřejší, laskavější a vlastně pod sebou zase předává a dává těm a vyživuje ty své zaměstnance, kteří mu to potom prostřednictvím zase té kvality té práce vrací. Je to jako rodič, když bude moudřejší, vědomější, tak bude mít moudřejší, vědomější děti. Takže toto já vidím jako velmi důležité, protože ti muži, a vrátím se znova k mužům, mají velmi prosperující firmy, někteří i o ty firmy přišli a taky si sáhli na moment, kdy vlastně přišli o materiální hojnost. A u těch mužů to je bod číslo 1 z 90% úspěšnosti. Tam se ukazuje jejich úspěšnost. Jo. A když najednou oni o to přišli, tak oni propadli takovému vyhoření a já nejsem nikdo. A tam se nabízí ta otázka té sebelásky, sebehodnoty, ale nejenom versus ty finance a ta materiální stránka, ale i to, a jaký ty máš přednosti, jaký ty máš emoce, co ty můžeš dát, jaký ty seš člověk. A tohle oni právě v sobě neobjevili. A oni to teďka fakt objevují, že vlastně já jsem třeba kamarádský typ, nebo já jsem člověk, který miluje tyhle sporty a nikdy jsem si je nedopřál. A proč? No, protože jsem dělal furt jenom biznis. Najít rovnováhu, ano. Objevit sám sebe. Protože objevený rodič, objevený majitel firmy je ten největší zdroj, generátor dalším lidem, prosperitě, financím, toku. Moc dobře se o tom bavíme. Já jsem od tolika lidí slyšela za ty poslední 2 roky, jsem vyhořelý, vyhořela. Velmi často. Mm-hmm. To je možná téma číslo 3, ano, kterým ano, se tady ano. Teď bavíme. Přesně tak. Teď jsi to řekla naprosto to správně, vyhoření. Eli, to vyhoření. A proč? No, protože my jsme dávali velký důraz právě na ty vnější věci.
na to materiálno, na tu honbu za tituly, na tu honbu vybudovat krásné firmy, ale nebylo tam to jádro, to dobré, zdravé jádro. A to je to, žít to, na sám co, sebe taky, viď? Ano, a žít sám sebe, přesně tak. A ti muži mnohdy si neudělali prostor sami pro sebe. Oni vydělávali peníze, pro tu rodinu pak přišli domů. Žena je zatěžkávala samozřejmě rodinnými povinnostmi, protože měla pocit, že tráví málo času doma. A ten muž se dostával do koloběhu vlastně, tak já jenom vydělám peníze, tady je dám a já jsem vlastně nešťastný a mě nebaví život. Pak různě inklinují, že jo, k lhaní, k úniku, do restaurací, do hospod, k alkoholu a tak dále, protože vlastně tam oni hledali to potěšení. Tam oni hledali to potěšení. Ale to potěšení musíme najít každý sám v sobě. Ano. Ten zdroj, ano. Tu lásku, ten odpočinek. Jo, a jsme zase u toho, u té úplné podstaty muže a ženy. Ano. Aby muži našli sami sebe. Kdo já jsem, jaký mám priority, chci ženu tuhle, nechci ženu. My to umíme řešit daleko lépe než muži. Muži jsou v tomhletom takový ty vyhnívající, jak já říkám, že spousty mužů nechává tyto věci vyhnívat až opravdu do situace, kdy už je to neúnosný, a tak pak se to řeší, ale je to zbytečný. Je to zbytečný. Takže v těch firmách to já opravdu vnímám a tak to mám radost, že i spousta už i mých kamarádů a přátel, kteří jsou ve vedoucích pozicích nebo majitelů firem, že na to velmi dobře slyší. Právě třeba, když chodíme hrát golf, protože ráda hraje golf, to musím jakoby říct, takže tam se setkáváme. A tam je čas a prostor na tom dostat, a teďka řeknu tu důležitou věc, dostat vlastně vědomý život, spiritualitu, duchovno, ezoteriku do vrstvy těch vlastně, já nechci říct vyšší skupiny nebo bohatší, ale materiálně víc založených, nebo posunout to o level výš. Ano. Mě baví neustále posouvat vlastně ty hodnoty víc a víc. Takže tam oni zjišťují, že opravdu to má velký smysl přijmout vědomý žití pro ty svoje zaměstnance a do té svojí firmy, že i ten tok té energie je tam daleko jakoby lepší, čerstvější, jiný a byť paradoxně i rychlejší, že se daleko víc věcí rychleji vyřeší, když já budu naslouchat tím srdcem, nejenom tou hlavou a nejenom těma jasně danýma věcma, co se týče těch materiálních hodnot, třeba, když by se to dalo takhle říct. Mm-hmm. Jo. A skrze i to feng shui, jestli mohu zmínit, jo. Tam je to úžasná. Čili ty ještě děláš feng shui? Tak, já jsem završila vlastně svoji takovou pyramidu životní, já tomu říkám pyramidu, když jsem začínala od fyzického těla, teď se dostávám víc a víc a vlastně do toho života přijímám všechny techniky, které dopomáhají nám k tomu vědomému životu. Takže to feng shui já jsem považovala za naprostý takový vrchol K2, vrchol úplného našeho života, protože feng shui je všechno to, co je kolem nás. Feng shui je vzduch, feng shui je voda, feng shui je domov, je to prakticky všechno to, čím my se obklopujeme. Náš prostor, viď? Ano, přesně tak, ten náš prostor. Takže tam jsem pochopila naprostou genialitu. Já už teda feng shui jsem dělala zase mnoho let, akorát jsem si ji dovršila opravdu, co se týče školy, před 2 lety, abych ji mohla praktikovat oficiálně. Já to potřebuju ke svému životu, tedy takhle sama se sebou, takže to jsem udělala ten krok. A to feng shui se opravdu, já ho používám hodně na léčení, to feng shui. Na léčení právě lidí, kteří v tom prostoru jsou.
aby pochopili, že se dá vyléčit v tom prostoru hojnost, finance, dá se tam vyléčit zdravotní nemoci, takže fyzické tělo, dá se tam léčit partnerství, sexualita, což opravdu to feng shui je velmi mocný. Velmi mocný a stačí mnohdy málo a ty lidi dostávají daleko víc, než si myslí. Pro firmy je to mnohdy zastavení v jejich biznisu nebo v jejich sféře podnikání. Stačí upravit prostory, stačí dát léčivé prvky, stačí vyměnit kanceláře, stačí přinést určitý element do té firmy, ten chybějící element, jak my říkáme, a najednou ta firma ožije a dostane tu energii, lidé se nalapají, nakrmí ty energie a můžou dál vlastně vykonávat tu svoji práci a i tam přichází ty nové nápady, protože jak víme, tak s novou energií, ať přijde odkaďkoliv, tak nám přichází vlastně nové nápady, nové vize a nové obzory a vlastně nový život. A myslím si, že to je to, co nás všechny naprosto naplňuje a zbožňujeme to. Rozhodně. Kdo by taky nechtěl se mít líp a neustále jakoby něco nového nechat vzniknout a znovu zrodit, viď? Mm-hmm. Určitě. Nesmí se lidé bát to přijmout. Mnohokrát se mi stává, že lidé potom takhle touží. Lidé si hodně manifestují v uvozovkách, modlí se, dělají si vize, přání, art terapie a pak přichází velmi frustrovaní a zklamaní z toho, že se to neděje. A já právě těma příčinama přicházím na to, že vlastně co je blokuje, tak je strach. Oni po té změně, po tom krásném životě touží, ale už nejsou ochotny a schopni něco pustit z toho starého nefunkčního života, anebo se bojí mnohdy té změny, protože ty změny k tomu krásnému životu, naplněnému, k té lásce nový, nejsou jenom porovince. Někdy ta cesta nás vede nahoru do skal, kdy někdy jdeme po čtyřech, někdy prostě si musíme zastavit, vydechnout, někdy zase jdeme takovou rychlostí z kopce, že nestíháme zabrzdit. Takže toto lidé nechtějí přijmout. Takže všechno se děje. Akorát se musí podívat na to, zda nemají strach a z té změny. Zda nemají strach přijmout tu hojnost. Zda nemají strach přijmout nového partnera. Nebo nový domovy, nové bydliště. A propo hojnost, já když tě vidím, tak to je první, co mě napadne. Jsi taková žena hojnosti. Žena hojnosti, to je krásný, Eli. Ježiš, to je krásný. Ano, máš ráda veškerou hojnost. Mám ráda veškerou hojnost, určitě, protože v hojnosti je moje spokojenost, moje štěstí. A já si myslím, že ten, kdo najde to svoje jádro toho, proč jsem přišel, toho štěstí, té lásky, toho smyslu života, tak má velkou hojnost. A já si uvědomuju, a teď znova a daleko víc, úplně teď s tebou tady při tom rozhovoru, že slovy se to nedá říct a vyjádřit, jak opravdu cítím velkou hojnost. A děkuju za to, že jsem měla ty možnosti vlastně objevit to všechno, co teď vím a s čím mohu pracovat a s čím mohu pomoct i těm lidem, ale i s tím, že jsem měla tu možnost být takovou, jaká jsem a že i mnohdy přes velké překážky jsem vždycky dokázala být sama sebou. A to je pro mě asi to nejvíc, za co já sama na sebe jsem pyšná, že mám své morální nastavení a svoje priority. A to já učím i právě klienty. Udělejte si svoje morální nastavení a svoje priority života a nikdy z toho vlastně jakoby nesestupte. Neslevujte, protože to je ta vaše. A teď bychom se dostali na osobní rozvoj, který taky nesmírně miluju dělat s lidma. A to je to, najděte svoji tu hodnotu. Jo.
Takže já vím, že prostě moje morální nastavení je takový, jaký je, a to ze mě dělá vlastně tu hodnotu té ženy a toho člověka, který tady chodí po těch cestách toho života. Prosím tě, teď přemýšlím nad tím, jak ty vlastně, jakým způsobem to lidem předáváš? Máš asi soukromou poradnu, nebo jak to jak v té hojnosti to předáváš? Určitě máš několik způsobů. Určitě, mám mnoho způsobů, takže jednak teda offline, což jedu mnoho let a to bylo to nejvíc, co jsem milovala a co miluju doteď, setkávání se osobně s lidmi face to face, takže terapie, které probíhají přímo se mnou, mám je tady v Praze a teď teda jsem na základě klientů z mý vlastně bývalého pracoviště, kdy jsem pobývala v Mladé Boleslavi, a tak se tam částečně na den vracím dva za klienty. Takže budu fungovat i tam a pracuji online, protože ta doba těch vlastně teďka těch 2 let mě taky trošičku posunula v té mojí práci a vlastně jakoby i zastřešit v jeden čas vícero lidí, jestli to říkám tak správně. Takže jsem začala vytvářet onlineové programy pro lidi, aby si je mohli z pohodlí domova zakoupit, aby si je mohli pouštět dokola, aby se to mohli doma učit. Prakticky to, co já dělám s klienty, u sebe jako terapeut a jako coach, aby si to oni mohli, pokud nemohou z nějakých důvodů na osobní setkání nebo z důvodu třeba vzdálenosti, tak aby si to mohli zakoupit a učit se. Krásně jim tam všechno, teda ty příčiny rozkresluju, krásně všechno tam mají popsáno, takže je to opravdu jenom o nich, aby se na tom podíleli svojí přítomností a časem. Takže jak se říká, čím víc něco budeš dělat, tím lepší návyk si uděláš a pak to začne fungovat. Takže onlineový programy určitě, který si můžou zakoupit na stránkách. Loni jsem opět po mnoha letech začala dělat i víkendový pobyty, což bylo krásný, ale zase teda ta doba covidová to trošku znemožnila, protože se to pak muselo i rušit, takže teďka probíhají denní workshopy. Teď jsme naposledy měli v lednu moxování, což je technika z tradiční čínské medicíny. Je to technika, kterou naprosto zvládají všichni lidi i na domácí ošetření, ale chci říct, velký gro toho moxování je to, že nám to doplňuje energii. A právě, že to je tak autentický na podzim, zimu, kdy my potřebujeme doplnit tu energii všichni. Takže říkám, zvládnou to všechny lidi. Kurz proběhl, byl úplně úžasný. Jestli bude zájem, bude se samozřejmě i opakovat. A víc se tedy to moxování používá na podzimní a zimní měsíce. Další tam plánuju únor, březen. Únor bude 5 elementů a jejich vliv na naše zdraví, aby lidé trošičku vzešli do toho podvědomí těch 5 prvků, aby věděli návaznost orgánovou, aby věděli návaznost, jak se co vyživuje a ovlivňuje energeticky. A na březen bude výchova dětí do 7 let a zase vlastně další pochopení, jak děti vést po 7 letech, co se týče jejich vědění. Jo? Protože oni vlastně už v 7 letech přicházejí do škol a tam už se začínají učit o věcech, které oni mohou ovlivnit, protože my víme, že vědomě my ovlivňujeme spousty věcí, že nežijeme jenom z té intuice a z té empatie, tak, jak žijí děti do těch 7 let převážnou částí. Takže tyto onlineové kurzy a tyto víkendové workshopy a pak plánuji možná na jaře víkend v horách, což by byl taky pro ženy, buď bude i s dětmi nebo bez dětí. Každopádně veškeré informace vždycky najdou lidé na webových stránkách, kde je největší dění. A co chci říct ještě, co je důležité, je, že jsem nechala na webové stránky
udělat aplikaci, která jim umožňuje být na sociálních sítích. I ten, kdo nemá svoje sociální sítě založené, není potřeba, ale skrze moje webové stránky on vidí můj pohyb na sociálních sítích. Takže oni mají přenos vlastně mých sociálních sítí na webových stránkách. Takže není potřeba, aby si to ty lidé zakládali, ale prostě všechny informace o dění vlastně projektu tam mají. No, my se bavíme o těch webových stránkách, ale oni se jmenují nádherným způsobem Dar života nebo Dary života, viď? Ano, Gifts of Life, pravda. Byly to začátky mého vlastně covidového období, kdy já jsem se mnoho let jmenovala úplně jinak a cítila jsem obrovskou změnu. A to bylo právě začátkem toho covidu, kdy já teda mám ráda jít sama do sebe, se tak jakoby uzavřít, protože ráda sama se sebou trávím čas. Tak tam přišly informace, tak a teďka se otvírá. Teď je přesně přerod z jednoho života, který končí, do nového. A já jsem věděla, že potřebuju tomu dát nový kabát. A tam chci pod ten název zastřešit všechno to, co nosím v sobě. Všechno to, co bych chtěla dát lidem, naučit je, ukázat jim. A tak jsem odjela na 3 dny do hor, protože jsem absolutně nevěděla, jaký název tomu dám, ale já nikdy nic nedělám jen tak náhodně, ale vždycky nad vším přemýšlím a má to vždycky hloubku. A takže jsem po 3 dnech v horách, když jsem si tak tam odjela, mi tam vyvstaly vlastně 3 dary. To byl úplný začátek, protože jak se říká, že židle o 2 nohách nestojí, ale když se přidá ta 3., tak už je to ta stabilita. Takže 3 dary a pak jsem vlastně pochopila, že těch darů tam mám víc. A takže z toho vznikl vlastně projekt, název Institute Gifts of Life, Dary života. Dary života tečka gold. To zlato má na konci pro mě taky ten velký význam. Tečka gold? Přesně tak, tečka gold. Takže to pro mě bylo... Ale to málo kdo se na ní dostane. Málo kdo se na ně dostane, budou mít cestu. Kdo si ji má najít, tak si tu cestu najde. Ano, je to ojedinělý zase. Hodně lidí mě z toho zrazovalo, ale ty už mě znáš a víš, že vždycky jdu proti proudu to, co si zamanu. Takže já jsem věděla, že to potřebuju potrhnout tím, co cítím v sobě. A já to zlato beru jako nejvyšší prostě jakoby hojnost. A mají to i tak Číňané, že zlatá a červená barva je pro ně mistrovská. Takže to tečka gold je to jenom potržení té mý práce, nebo těch stránek, nebo toho, co chci ty lidi, co jim chci předat, ukázat, nebo jenom když vedle mě budou, tak aby to třeba jenom cítili. Někdo nemusí nic dělat a může jenom cítit to z toho názvu, co to tam všechno obsahuje. Já ti chci moc poděkovat za nesmírně inspirující rozhovor, povídání. Přeju ti jenom to nejlepší a těším se zase někdy na tebe. Doufám, že nás zase brzo navštívíš. Velice ráda. Moc krát děkuji za pozvání. Moc krát děkuji za čas, za povídání a za naše setkání. Já taky.